Vítám vás u nového videa. Dneska máme možnost se podívat na hovorovou angličtinu. Uslyšíte anglickou verzi věty nebo fráze a budete mít 10 sekund na to, abyste zhruba porozuměli tomu, co bylo řečeno. Tak se do toho pustíme. První frázi tady máme. Just kidding. Just kidding. Just kidding. Co pak to znamená? No a pokud toto někdy uslyšíte, tak jste v přítomnosti vtipálka, protože to znamená, že pouze vtipkuje. I'm just kidding. Dělám si jenom legraci. You talking rubbish. You are talking rubbish. You talking rubbish. Tak když vám někdo toto řekne, tak s váma v podstatě nesouhlasí. Myslí si, že mluvíte nesmysly. Mluvíš nesmysly. You talking rubbish. All right. All right. All right. Toto slovo se v Británii používá velice často. Znamená to v podstatě takový ahoj, jak je. Tak, slovíčko rubbish už jsme tady měli. Ale co znamená it's rubbish? It is rubbish. It's rubbish. Tak slovíčko rubbish jako takový se překládá jako odpad nebo odpadky. V tomto případě to znamená není to dobrý. Když se třeba bavíte o něčem, co je hodně špatný kvality, tak můžete říct it's rubbish. Je to taková laciná tretka. It's rubbish. Není to dobrý. To znamená I don't care. I don't care. I don't care. Tak pokud jste si mysleli, že to znamená něco jako je mi to jedno, tak máte pravdu. I don't care. Je mi to jedno. Be my guest. Be my guest. Be my guest. Be my guest by bylo posluš si. Tak, teď se opravdu podíváme na hovorovou angličtinu, téměř neslušnou. I'm pissed off. I am pissed off. I'm pissed off. Co to znamená? No, tak pokud to někdo řekl vám, tak je opravdu na vás naštvaný. Ale je to téměř vulgární. Začíná to taky na N v češtině a není to naštvaný. Tak to znamená. I'm pissed off. Já jsem hodně naštvaný. What's the matter with you? What's the matter with you? What's the matter with you? V podstatě se vás ptají, co s vámi je? Co to s tebou je? What's the matter with you? I don't get it. I don't get it. I don't get it. Tak sváně si rozumíte tomuto. Tak pokud toto máte správně, tak gratuluju. Když někomu například řeknete vtip a on to nechápe, tak řekne I don't get it. I don't get it. Nechápu to. Co to znamená, když někdo řekne nice one? Nice one. Tak většinou to uslyšíte, když chce někdo něco pochválit. To se ti povedlo. It's nice one. Cut it out. Cut it out. Cut it out. Cut it out bychom přeložili jako přestaň s tím. Přestaň. Co takhle? Man up. Man up. Man up. Tak si třeba představte, když se kluk třeba bouchne a začne brečet a tak mu řeknete man up, buď chlap, nebreč.
That's nuts. That is nuts. That's nuts. Tak věřte, že tento výraz se velice málo používá na oříšky. V podstatě to znamená, to je bláznivý. To je bláznoství. That's nuts. Tak pozor, tento výraz už jsme tady dneska měli. Věta zní couldn't care less. Could not care less. Couldn't care less. A je to stejné jako to I don't care. Couldn't care less znamená, je mi to fuk. Když řeknu větu she's shopping around, she is shopping around, she's shopping around. Co tím chci říct? Tak vůbec se toho nebojte, znamená to, že ona nakupuje. She's shopping around. To around, na to hodně Češi nejsou zvyklí, ale Angličani to docela často používají. I'm shopping around, she's shopping around. Co pak vám člověk chce říct, když řekne pop in for a cuppa? Pop in for a cuppa. Pop in for a cuppa. Tak jestli jste toto měli správně, tak také gratuluju, protože většina lidí neví. Znamená to přijít na kafe. Pop in, zastav se, for a cup of coffee, anebo cup of tea, čaj. Máme tady podobný, pop around. Pop around. Pop around. A stejně tak jako ta předešlá věta, to znamená něco jako zastav se. Přijď mě navštívit. Mohli byste i říct pop around for a visit. Přijď na návštěvu. Co takhle věta? I'm not too keen on it. I am not too keen on it. I'm not too keen on it. No a přeložili bychom to něco jako moc to nemám rád, moc se mi do toho nechce. I'm not too keen on it. Co takhle fráze? Pay attention. Pay attention. Pay attention. Pokud to někdy uslyšíte, tak se nebojte, za nic nemusíte platit, jenom chtějí, abyste dávali pozor. Pay attention znamená dávej pozor. Toto je jedna z těžších. I can't get enough of it. I can't, nebo cannot, get enough of it. I can't get enough of it. Tuto větu byste mohli slyšet, když si někdo otevře brambůrky. I can't get enough of it znamená, nemůžu se toho nabažit. Určitě nepřestanu, dokovat to nesním. He lost it. He lost it. He lost it. Tak ano, máte pravdu, mohlo by to znamenat, že to ztratil něco, když se budeme bavit. Záleží na kontextu. Ale tato fráze jako taková by mohla také znamenat zbláznil se. He lost it. Co tak, když někdo řekne I'm screwed. I am screwed. I'm screwed. Tento výraz bychom taky klasifikovali jako hodně hovorový až téměř neslušný. I'm screwed by znamenalo, že máte velký problém. Například, když by člověk dostal třeba 5 ve škole a jde domů, tak může říct I'm screwed. Rodiče si to se mnou vyřídí. You are making stuff up. You are making stuff up. You're making stuff up. Pokud někomu něco nevěříte, tak tuto větu můžete říct. You are making stuff up. Ty si vymýšlíš. Making jako dělat, stuff jsou věci a up nahoru sice, ale on je vlastně vytváří. Takže vytváříš věci, které nejsou pravda. You're making stuff up.
I overdid it. I overdid it. I overdid it. Tak tuto větu byste mohli použít, kdybyste šli například do posilovny a přehnali byste to a byli byste celý bolaví. Takže můžete říct I overdid it in the gym. Přehnal jsem to v posilovně. Overdid it. Co pak vám člověk chce říct, když řekne I'm knackered. I am knackered. I'm knackered. Tak pokud jste si myslel, že je hodně unavený, tak je to správně. Jsem hotovej, jsem unavený. I'm knackered. A máme tady poslední větu. Let it go. Let it go. Let it go. Pokud máte děti, tak jste možná identifikovali tento název jako název písničky z animované pohádky Let it go. Ale v podstatě pro nás to znamená nech to plavat. Nezabývej se tím. Let it go. Nech to bejt. Tak vám opět gratuluju, že jste došli až sem. Dejte vědět, jak jste dopadli. A já se na vás zase brzo budu těšit. Brzy naslyšenou.